Další den v našem supermarketu. Skladník tady už zásobuje všema věcma, co nám tady chybí. Lednice chladí, jo. Sklady skladujou, prodavač prodává. Tady máme zavřenou kasu, protože já se musím věnovat biznisu a ne jiným věcem. Ale co jsme to tady zvětšili, se můžeme dát samozřejmě další regály, aby jsme mohli prodávat na nový produkty. Máme v tom tady lehkej zmatek, lehoučkej. Máme nějaký vydělaný peníze, můžeme dneska i trošku samozřejmě jako zvětšovat. Já dlouho jsem tady nebyl, takže tady musím všechno zkontrolovat, jestli je v pořádku každá věc, která tady je, ale vypadá to, že je. Máme tady dva chlaďáky, ve kterých jsou stejné věci, tady je chlaďák na pití, vedle něj bychom asi mohli dát ještě jeden chlaďák na nějaký další věci, ale my bychom primárně teda mohli i nakoupit další věci, protože to vypadá, že tady nám něco chybí. Je to tak? Co má být tady dole? Je. To je jedno. To nevadí. Nemohl najít mléko. Sixpack. A my prodáváme mléko? Prodáváme mléko po sixpacku? Nebo to je jenom něco, co by jako chtěl? Jo. Jo, to je tady to. To je tady to. To je to, co nám chybělo. To už jsou dva lidi, kterým to chybělo. Dobrý, jdeme nakoupit mléko po sixpacku. Ať to teda jako máme. A zároveň bychom měli nakoupit licenci na něco novýho. Tady máme věci, jo. Mlíko sixpack. Vlastně 6. Ono je taky mlíko sixpack. Jo, takhle to rady myslel. Ono se to dá stekovat na sebe. No tak to je paráda. To je absolutní bomba. To je samozřejmě věc, která se mi hodila vědět před chvílí, ale já jsem ji nevěděl. No, nevadí. Měli bychom samozřejmě tady mít i člověka, který by to manažoval s náma, jo? Že by prostě objednával věci za nás, což prostě bohužel zatím nezvládnem. Potřebujeme level 20, aby jsme se mohli dostat na dalšího pokladníka a tak dále a tak dále. Což my ještě nemáme, máme level 16, ale můžeme si koupit prostě aspoň nějakou další licenci a prodávat něco dalšího. Takže tady máme Bon Papa Cake, Pepits Cake, Bambo Candy, Frugun Jogurt za 550 další produktovou licenci. Jo, což znamená, že jsme teď o něco chudší, ale máme na nový věci, takže to všechno nakoupíme. Cake, candy, cereálie, chocolate bar a jogurt. A dám, že jogurt musí být v mrazáku, který my jako nemáme, což je nepříjemný, ale budeme to muset nakoupit. Koupíme si single fridge a tím pádem my už nebudeme mít vůbec, ale vůbec na nic. Ty krása, abych měl jít asi markovat, co? No, pojď sem, tady můžeš jít. Já jdu na to. Já jsem teda nechtěl, ale samozřejmě budu muset 17.10, jestli to tam vrátíme. A já vím, že si nemohl najít ten dort, když ještě nebyl naskladněný. 19.20, tak kolik mi dala? Jo, nic, všechno. Můžu zavřít pokladnu? Můžu zavřít pokladnu. Budete to muset zvládnout. Já tady zlepšu prodejnu. Zlepšu kvalitu pro naše spotřebitele. Nebo jak to říct, diplomaticky. On to rovnou otevřel takhle, jo? Aha, jo, neotevřel. To jsem si myslel naivně, že už to jako otevřel a pomáhá mi, ale bohužel ne. Takže dortíky. Dortíky dávám sem. Tak. Krabice nechávám venku. Dortík, kolik je cena? Market 4,20, tak dáme 4,25. Dáme na ně maličko víc, jo, maličko. Nic hroznýho. Tak. Nějaký bombóny, sladkosti. Kolik je cena normálně? 4,18, takže 4,20. Jasně. Dobrý. To tady necháme taky. Odnes tu krabici? Ne, asi neodnes. Tady další dortíky, ty dáme vedle. Jsou všechno jenom nějaké jako sladkosti a takovýhle věci, to je dobrý. No já jsem to ještě ani nedoskladnil a už je další den. Tohle musí být v lednici, chápu. Takže jogurty dáme sem a stanovíme cenu. Krásná fronta, potřebuji dalšího jako prodavače jako sůl. OK, tohle se dáme za retail, tohle je správně, tohle se dáme za 2,20.
OK, co bylo moc drahý? 2,60. 2,40. 2,80, dobře, tak tady dáme 2,4. Tady 3. Dobrý. Světlo, můžu rozsvítit, prosím. Můžu rozsvítit, děkuji. A tady tma. Já bych si měl teda jít na checkout, protože ty lidi tady úplně moc nestíhají. Ano, už jdu. Si naházím to tam. Mám podle mě dost pomalý pokladník, že by se měl jako možná trošičku zlepšit a zrychlit. Jo, jasně, postav se tam do fronty, to mě to nevadí. Krása toho je. Vracím 17,95. 18, má, vem si to. Vem si to za víc, prostě těch 5 centů. Vím, že většinou to dýško asi funguje obráceně, ale my můžeme fungovat takhle. My jsme jediný obchod, kde my dáváme dýško těm lidem. Tak. 5, 7. Tak, a tady je co? To je nějaká čokoška, to je taky do lednice, nebo? Ne. A líbí se mi to takhle úplně dolů, nebo to sem. Čokošku. Čokoška je za 4. To je 4 doláče, to je pěkný. OK, už jdu. Píp, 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 píp. Třeba další pokladní jako sůl. Vracím, vůbec nic. A nemůžeš najít olivový olej, doobjednám, není problém. 33,20. Krásu, vyděláváme. Apple juice a olivový olej. Coffee dark roast, takže olivový olej. Moment. Olivový olej. Juice, apple juice, orange juice. A dark roast. OK, dobrý. Já jenom abych věděl, co jim prostě chybí. Mohli jste jít k němu, jo, ale dobře. 13,30. Ano, díky. Pípám ti to tam, vracím ti 3,60. Dobrý. OK. 52,95. Bum. Pasta špagety. Zavřít. Pasta špagety. Elo, pasta špagety. A co tady ještě chybí? Co tady mlíko. Můžeme asi objednat další. Kávu další, mouku další. Jo, víc oliváče, víc mouky. Chyběly nám nějaký věci, ale profit byl minus 12 dolarů. To je protože jsme samozřejmě doobjednávali nějaký věci. Rýže basmáty a nutelu musíme doobjednat. Ale teď nebudeme nikam spěchat. Podíváme se, jestli tady má co kam dávat a pak podle toho to když tak jako rozřadíme. Já nevím, jestli on si to bere už od... Jo, on vyhazuje ty krabice, to je dobrý. Ale tady asi nebere ty věci. Oliváč. Máš tady na oliváč sekci? Nevidím. Nevidím tady. Na oliváč má sekci. Na mouku. Nakoupíme mu prostě všechno, aby měl, aby jsme jako věděli, že je jako v klidu. A nebojí se ničeho. Mouka. Červená mouka. Červenou mouku má. No kdybychom to seřadili, asi tak, aby to dávalo hlavu a patu. By to bylo dobrý. A vůbec bych se nezlobil, kdyby v tenhle hře bylo doprogramovaný to, že aby to třeba zářilo, jo, nebo něco, ale to bych asi chtěl moc. Jo, červená mouka. Takže co mu chybí? Chybí mu černý kafe, kola, sýr, všechny sodovky, cereálie, chleba. Uf. Takže, tohle z tomu chybělo, tohle z tomu chybělo. To samozřejmě si nebere, že? Takže já mu to tam musím všechno nanosit jako loupák. Ale nedá se nic dělat. Susu. Tak. Susu. Bere se to tady odsud? Jo, bere, takže já mu tam nemusím ani nosit. Ježišmarja, no tak co vůbec dělám? Jo, je dobrý.
Takže basmat tam je někde. Tak, dobrý, necháme ho tam a jdeme otevřít, protože nemáme čas na to, aby jsme tady ztráceli čas. To je jasný snad. To je jasný. Tady sice týpeček silně nestíhá doplňovat, jo, ale jakože silně, silně nestíhá doplňovat. Ale to nevadí. To nevadí. Čokoládový krém taky vůbec nemá, má šajnu. Vyrovnám ti tady, že jsi to ty, tak ti tady vyrovnám i ten lísko oříškový krém. Ale to jenom pro tentokrát. Nechcete si někdo vzít, abych to nedával krabici s jedním lísko oříškovým krémem? Asi ne. No a stejně nemáme dostatek těch krabic, takže já tady budu muset koupit další regál. Jak je drahá ta mouka, ona změnila cenu 2,50, dobrý, jak dáme 2,6, ne 5,6, 2,6. 2,60. Tohle je 6,40, to je dobrý, to je v klidu. Tohle je dost. Musíme upravit ceny na adekvátní ceny. Už jsme se neokrádali. Mlíka balený už nejsou. Tak jako náš obchod teď jede takovým způsobem, že vůbec nestíhá doplňovat. Ale absolutně. Jo, ono se jich tam totiž vejde málo. Nebo ony ty krabice jsou pomálo. Jo, ony tam teď asi se dává, ale já se rovnou můžu vzít. Můžu tady rovnou doplnit. Tak, jen si to odnos. Hele, otevřu tady pokladnu. Můžete jít ke mně klidně. Jo, volná pokladna. Tak, dobrý, už to jdu. Dobrý, 34, 15 vrátím, 15,80. Tady to máte. Taky malý nákup, ale není problém, malý nákupy, respektujem. Tak. Dobrý. Jasný, v klidu, děkuju, vracím 90 centiáků. Tady to je. No, teď už zase tu pokladu můžu zavřít, nebo ne? No, pojďte paní, no, můžete jít klidně ke mně. Jo, nebo stíhá? Stíhá asi. Tak potřeba tu další pokladní, ale... Já vím, že storage is full, ale co já s tím udělám, jako můžu koupit, no vlastně, jako vím, co s tím udělám, koupím small rack nebo tall rack, koupím tall rack, 250 doláčů. Zas budeme prostě jako v mínusu, hrozný. No, tak tady ho máš. Chtěl z velký rek, tady ho máš. To je krás, to je nákup, jak tohle z toho odnesete, pane. Jaký máte plán s tím, 86, 70, dobrý, jasný, $1 zpátky, i poctivý nákup. Ty lidi podle mě jakoby nakupují víc, než já stíhám doplňovat. Bio juice už zase není, jako fakt. Apple juice, dobře. Dobrý, nakoupil jsem radši oba. Tady zavřu, tady rozsvítím. Zkontroluji, co chybí. Oleje zas nejsou. Dortíky mizej. Jablečný juice, ani Sprite už není. A ani ta druhá kola, takže druhá kola a juice. Vlastně. Tahle ta Sprite. Ani jedno z toho není. Tak teď už je. O, oh, ty kráso, no tak dneska tady máme maličkej bordel. Dneska tady máme maličkej, ale víte co, já ho to nechám, ať to třídí sám. Já s tím nechci mít nic společného. Je to skladník, jednou tady máme skladníka, tak ať se o to postará. Dobrý, 53, 20, dobrý. 24, 40, dobrý. Zapsoda, no už je na cestě, jenom jí skladník ještě nedoskladnil. Tak jo, teď konečně děláme profit. Tohle ten díl bude takový, že musíme bohužel prostě jako vydělávat, aby jsme pak mohli jako nakupovat nebo zvětšovat. A chtěl by to za nás i manažera, který to bude nakupovat. Jo. Ne, že bych byl jako expert, ale asi mi se to hodilo. Skladník, třeba dalšího skladníka, on nestíhá vůbec doplňovat ty věci, co chybí. Ale jako absolutně. Je čokoška. Vím, čokoláda, musíme doplnit.
3. Hodím krabici. Já už jdu, už jdu. Jasně. 25,80. Krásně, jsme my prodáváme, máme obchod na nejrušnější ulici na světě. 34,30. A ty čokoláda tam už je, jsi měl vrátit, brácho. Vidíš, ten za to už jí má. 65,80. Měl bychom do příštího dílu úplně předělat layout jako našeho skladu a dát to trošku dokupy. Jako vydělali jsme prachy, ale prostě nejsem úplně spokojený s tím, jak to tady probíhá. Protože tohle je grindící díl, my potřebujeme tohle ten obchod dostat na level 20, což nevím, jestli se nám podaří dneska, myslím si, že 18 by se nám jako mohl podařit, ale... A bobne candy už taky není, bombony nejsou, jo, došly. Pokaždý, když něco chybí, tak prostě dostaneme CRS. Ale my můžeme jako udělat to, že já obdám úplně všechno. Co stane, když obdám všechno? Tjok, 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 tjok. Tjuk, tjuk. No to je max, takže od mlíka. Koupit. Než dej. Počkáme, až tady ten týpek jako zaplatí. Tohle z toho bychom měli. A teď můžeme udělat to, že uděláme tady ten nákup, který jsme udělali. A pak jdeme od mlíka dál. Že tohle, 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 tohle. Dobrý, dobrý, dobrý. Dobrý, dobrý. Pak od sodovky dál. Koupit. Takže od sodovky dál. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Ideál. Máme úplně všechno, až je jogurt, ten samotný. Myslím, že jsme venku teď udělali absolutní bordel. A skladník bude mít asi trochu práce s tím doskladem. Ale já bych ho teď nechal. Teď normálně si uděláme jako malej timelapse jeho doplňování. Tak jo, doskladnil za tuhle chvíli něco, ne, my mu asi budeme muset pomoct, já jsem si myslel, že tady udělám prostě jako z toho krásný timelapsík, ale když to nebudu čekat, tak si myslím, že nevím, jestli se někdy v životě dočkám. Hele, tak tohle má na vodnost, krása, tady toho je normální olej, tady už asi není, to musím objednat, to se mi nechce ani věřit, tak divný, ale nedá se nic dělat, takže normální olej. Yes. Tam padl jsem. Doplnit celý. Tak a teď můžeme dát store na open a budeme naprosto ready na úplně všechno. Když nám normální špagety, ty asi taky snad radši doobjednám. Jsou Elo špagety a sůl. Takže Elo. Tak, a soul. Oboje z toho se nám bude hodit a radši to doplníme. Nevím, jak moc teda běží ta soul, ale špagety celkem dost. Takže... Teď se nám nemůže stát, že by nám něco chybělo, prostě. No, jako může se nám to stát samozřejmě, ale budeme doufat, že se nám to nestane. Skladník, ať si naskladníte věci dle libosti, jo, on už to tady rovná. Už to tady rovná, už to dává smysl. Jo, mohl by to stackovat asi něco líp, ale... Teď už zjistil, že je všechno naskladněný a rovná se to všechno zpátky. To abych mu dal, jak jako je, jak je rýže basmat moc drahá. Jo, aha, tak to je strašně drahá. Zlevnila, jo? Asi jo, no. Rýže jsem zlevnil. Teď máme všechny věci a já budu pozorovat, jako ostříž to, co mizí nejrychlejc. A budu to hned doobjednávat. Prostě ať to bude nebo nebude, tak to doobjednávám. No, sleduju tě, sleduju tě. Ty krásko, jak se budeš těch džusů. Tolik, jo. Naštěstí, džusy. Bum, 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 bum! Rovnou doplním. Rovnou. Krás, ty máš hodně sladký zoubek. Máme všechno, tady mám všechno, budu chodit za těma lidma a budu je, jak kdybych je kontroloval, jestli nekradou. Furt, všude. Kafe. Chybí kafe. Máme kafe. Máme kafe. Jsem rád, že těm lidem nevadí tady prostě jako to umístění mých produktů. Máme kafe?
Kafe? Kafe už nemáme? Ne? Takže kafe doobjednávám. Jo, kafe můžu doobjednat. Dobrý. Co ještě můžu doobjednat? Máme všechno zatím? Máme všechno. Objednám kafe. Něco zase moc drahý, ale nevím co. Tak, kafe doobjednám. Kdyby náhodou, tak ho rovnou doplním. Tady jsou celý dva sloty a jeden je už vybranej. Takže. A s kontrolem ceny. Kafe 1048, to je dobrý. Čaj, dobrý. Tohle je dobrý. Tohle je v klidu. Taky dobrý. Všechno v klidu. To jestli se vám zdá drahý, tak se omlouvám, ale prostě my nezlevňujeme. Sprite. Objednat Sprite. Ten jsem chtěl určitě objednat. A jak se ta limonáda pošahaná jmenuje tady v té hře? Tady dvakrát, hele, vezmu ho dvakrát. Jednou do skladu, jednou pro nás. No a Biojuice už je skoro pryč. Ani nestihl přijít, ale oceňuju tvůj pokus, kdyby si doplnil radši juice, tak bych byl radši, ale víš co, udělám za tebe já. Ten můžu rovnou doobjednat. My se můžou utlouct po tom juiceu. Ale že zrovna jablíčkovej juice, co? Takhle hotaj. Krás, to je fronta. No jo, tak vezmu vás taky. Nebo by nám jablečnej juice. Ať si ho skladník tam vezme. Já už jdu tady čekovat. Ale tady špičku a nestíháme. Blíží se nám level 18. 67, 70. Díky. Ten čas letí a naše tržby taky, 33, 80. Jo, to se začíná vypadat dobře. Kartou, jasný, 14. Oni chodí k němu. Oni prostě, já tady jsem druhá pokladná, oni radši budou stát frontu. Ale dělej, ten pokladní by měl se začít snažit. Já se zvednu a mezi tím to cinknem, je to úplně jasný. Dělám se zatím rychle do managementu. Bills, musíme zaplatit nájem na dnešek. A rent na dnešek. Okej, okay, co jsme udělali. Skladník skladuje. Olej. Vypadá to, že oliváče a pastu už nemáme žádnou. Nemám žádný klasický špagety. Moment. Tak to ne. A olej. Je olej. Jaký nám chyběl olej? Klasický. Ale vůbec nám tu pastu. Že to není vůbec. Nedou k té pokladně. Jenom tady musím jako nouzově doplnit pastu, protože ta chybí. Tak, dobrý, už jsem tady. Jsem u vás, už markuju. Markuju, díky, 29.40. Sný. Dobrý. 9. No, už si stěžuju, že tam není ta pasta. 6.20. 6. 10. Krásný nákup. Potřebuji věnovat managementu obchodu, já vás tady nemůžu obsluhovat. 82, 20. Budete jako v Lidlu, prostě budete čekat nekonečně dlouhý fronty, protože ve většině Lidlech nejsou samoobslužní pokladny. Kéž bychom tady mohli udělat v týhle stíře samoobslužní pokladny. Super nákupy, jak kdybyste jeli do makrat, krása. 70. Dobrý, kartou 56,90. V pohodě mohl bych rozsvítit a zavřít pokladnu, protože na to nevidím. Pasta je, no takže nám došla akorát pasta. Vypadá to, že i elo pasta je potřeba objednat, ale to už bude samozřejmě zavřená. Tady ten obchod. Bone elo pasta. Elo. Tak, krása. No, myslím si, že teď už děláme nějaký jako rozumný progres, kdy náš obchod začíná fungovat tak, že dává smysl. Musíme prostě na každém dnu objednat všechno a ono to nějak vyjde. To si myslím, že dává smysl. Jako máme tady věci ve skladu, ale to je na to tak jako zůstat AFK chvíli. On tady nemá lampu? Nebo se tady rozsvice? Tady se rozsvice. Ale to je mu to tady tak jako nechat, ať se to tam postupně zaklidí.
prostě jeden den dát jako volno, aby si jako zvládnul vůbec jako srovnat ty věci, že to jako vůbec nedává. Tak já vás teda ještě obsloužím. I 43. Ne. 43, 40. Takhle, dobrý. Já můžu uzavřít tu pokladnu, já vás nechci už obsluhovat. Jen běžte, já, tady ta karta, tady to bude pokladna jenom prostě na hotovost. Teda jenom na karty. I 60. Zavřeno. Teď už to musíte zvládnout tady u té pokladny. No, konečně začínám mít nějaký profit. Já v offscreenu udělám level 20, protože na levelu 20 my budeme moct jako nabrat managementu novýho člověka. Můžeme vzít kasu 2, protože už máme dostatečný počet checkoutů, takže jakoby my se nebudeme muset věnovat vůbec té kase a budeme používat budeme prostě fungovat jako ve skladu. Že teoreticky můžeme vzít pak i druhýho skladníka, celý se nám to jako zautomatizuje a v ten moment my bychom měli zvětšit ten obchod a začít vydělávat pořádný prachy, takže možná budeme muset příště zvětšit sklad, přidáme skladníka, vydělá v offscreenu prostě nějaký peníze a vrhneme se na to. Tak jo, to je pro dnešek asi úplně všechno, díky moc, že jste koukali, uvidíme se zase příště. Čau!